Ve středu 23. května byl na Městském úřadě Hustopeče den otevřených dveří. Široká veřejnost dostala příležitost nahlédnout do zákulisí, seznámit se s prací jednotlivých odborů, s lidmi, kteří za ní stojí a zorientovat se v obou budovách úřadu. Každý odbor měl pro návštěvníky připravenou nějakou zajímavost nebo soutěž či kvíz. Nachystali jsme si nástěnku pro všechny účastníky, kde se dozví o něco o historii živnostenského podnikání, uvidí krásné historické živnostenské listy, které se vydávaly za první republiky. Takže pro návštěvníky jsme si připravili soutěž, z čeho se staví dům. Takže jsou to dvě dvojice nebo dvě skupinky, která dřív zařadí střešní krytina, stavební otvory, obvodové zdivo, základy a podobně. Tak co jsme si nachystali pro naše návštěvníky? Takový malý test z oboru architektury, z oboru stavebního práva. My jsme si připravili zábavnou formou dopravní výchovu, kdy si děti na takové jednoduché malované mapce vyzkouší zásadní pravidla silničního provozu, úplně ty nejjednodušší. A jak to dětem jde? Jsou šikovní, mají přihlášky? Jsou šikovní. V mateřských školách se té dopravní výchově opravdu věnují. Máme nachystané ukázky výzbroje, výstroje, co používáme pro službu. A potom je tam nějaká krátká prezentace o činnosti městské policie. Máme tu prezentaci zaměřenou na prevenci drog a alkoholu, kdy dětem říkáme o negativních vlivech těchto látek. Máme tu pro děti i soutěže, kdy mají například soutěž na paměť, kdy v porovnání se seniory mají poznat 18 předmětů. V zasedací místnosti městského úřadu předvádíme zejména tedy školám činnost městského úřadu při volbách, to znamená veškeré tedy aktivity, které se tady provádí. Máme pro ně připravený malý testík, materiály ke všem druhům voleb a také máme připraveno, aby si zkusili, přestože nemají volební věk, aby si zkusili, jak se volí. V této části budovy můžete vidět několik panelů, kde prezentujeme investiční projekty města. Prezentujeme zde jednak akce, které jsou dotované buď z rozpočtu Evropské unie nebo ze státního rozpočtu a dále jsou tu akce, které hradí město ze svého rozpočtu. V tomto případě bych upozornila na projekt rekonstrukce kina a na dláždění cestiček na hřbitově. Mezi nejoblíbenější zážitky školáků patřila návštěva obřadní síně, kde si mohli zkusit svatbu na nečisto, vyplnění testu pro autoškoly pod dohledem zkušebních komisařů a návštěva studia Hustopecké televize. Děti si vyzkoušeli práci redaktora, kameramana a moderátora. Jejich výsledky můžete vidět v úvodníku Hustopeckého magazínu. Takže vítám tě, Evo, tady v Hustopečích a chci se zeptat, jak se ti líbí tady u nás. Jo, tak je to taková příjemná krajina tady. Příroda. Kolik máš dneska na plánu zaspívat písniček tady v Hustopečích? Tak 4. Na náměstí byly nachystány soutěže zaměřené na třídění odpadu. Vy se v rámci dobrých vztahů s kolektivním systémem Elektrovin, který se zaobírá zpětným odběrem elektrospotřebičů, tak jsme připravili takovou malou prezentaci pro návštěvníky, převážně teda pro děti, která se dotýká toho problému. Ty děcka to bavilo úžasně, s zábavnou formou, prostě se seznamují s tím, co to třídění vlastně jako takové představuje a co je v průběhu toho procesu, toho výrobku, jeho uvedení na trh, fungování, až po recyklaci. Celý den byl velmi rušný. Na úřadě se střídali skupiny školek a škol i návštěvníci, kteří chtěli poznat městský úřad jinak. A dozvěděli jsme se líp, jak fungují úřady a všechno možné. Mě tady celkově všechno přijde zajímavý a dost věcí je dobrý vědět. Aby člověk prostě do budoucna všechno věděl a věděl, co dělat, kdyby něco. Je třeba matriční úřad, jako, nebo tady je třeba pro mě teď odboru dopravy, jakože ta zkušebna tadyhle, to se mě bude za chvilku taky týkat. Krásná budova je tady, z dálky vidět, tak jsme si to chtěli prohlídnout. Průběh celého dne a všechny aktivity byly zcela v režii zaměstnanců městského úřadu, kteří se snažili, aby byla návštěva přínosem i zábavou. Chtěl bych poděkovat za organizaci všem svým kolegům, kteří jsou účastní dne otevřených dveří, protože mě velmi překvapili jednak svými nápady, svojí aktivitou a dokázali to, že své práci rozumí a umí prodat. Všem kolegům velmi děkuji a oceňuji jejich práci.